Dovolím si teda představit panelisty. Teďka asi to vezmu od věku pana Polerajka. Všichni znáte, to znám je rozvědčí, který k tomu má co říct. Pana Jaroslava Baštu, bývalý velvyslanec z Ruska, taky známá osoba. A přidali jsme k tomu ještě zkušenosti přímo z terénu Romana Bidla, který byl v misích na Balkáně. Já bych to asi moc dál nerozvíjel, protože na to tady máme podstatně povolenější. Když původně jsem říkal, kdyby vůbec nic nevyšlo, tak iniciativné základná vzhledem k tomu, že v tom vrtá 10 let a hlídá si některé základní věci, tak by i byla v řadě případů s váma schopna komunikovat. Samozřejmě na té úrovni, jako je pan Bašta, Polerajk, se nemůžeme zdaleka pohybovat, protože oni to mají zažitý, mají ty zkušenosti, už to my to máme, tak jako někteří studenti vyčtený. Takže my od to dělat nebudeme, protože máme pana Baštu a poprosil bych teda pana Baštu, aby se ujal slova. Já děkuji za slovo. Vážení přátelé, možná, že úplně na začátku vás budu trochu šokovat, protože já jsem patřil k lidem, kteří náš vstup do NATO dosti vehementně prosazovali a fungoval jsem v tomto ohledu především jako poslanec, místopředseda výboru pro obranu a bezpečnost. Takže jsem navštívil, tenkrát bylo těch členských zemí 15, tak jsem 16, no, jako takže jsem navštívil všechny parlamenty při tom jednání, ono ne všude to vítali. Ten důvod byl jednoznačný, protože budete-li se dívat na to z hlediska jeho myšlenky, té základní, zejména pak oblíbeného článku 1, o kterém jistě budeme mluvit, tak je Miroslav Polerajk, tak zjistíte, že jako v té době to byla obranná aliance, stále ještě, až do našeho vstupu, dlužno poznamenat, a velmi úspěšná obranná aliance. A tenkrát jsem byl ve vládě, nakonec v době toho vstupu jsem byl ve vládě, která ten náš vstup do NATO vnímala jako pojistku bezpečnosti České republiky. Bylo to, jako se to někdy stává, stalo se nám to dvakrát, nejdřív z NATO, posléze s Evropskou unií. Vždycky někam vstoupíme a ono se to pak změní a začne to být nějaké jiné, než jsme si to představovali. A nebyla to jenom způsobeno tou určitou naivitou, která nás vedla k tomu, že jsme vzhlíželi k některým ideálům, ale bylo to také dáno objektivně tím, že ty instituce tím, jak se začaly rozšiřovat a jak se začal měnit svět, tak se také měnily. Ostatně já vždycky, když mě někdo tohle říká, ty jsi tenkrát byl pro ten vstup, tak já argumentuju tím, že ještě rok poté, co my jsme tam vstoupili, byla předvolební kampaň v Ruské federaci a tehdy úřadující prezident a kandidát na prezidenta Vladimír Putin se vyslovil proto, že by v dlouhodobé perspektivě Rusko mělo usilovat o vstup do NATO. Pak ho to rychle, samozřejmě po nějakých zkušenostech, rychle přešlo, ale jenom bychom se taky uvědomili, že za těch 16-17 let se ten svět až příliš změnil. Momentálně se nacházíme, a to se nikde nezdůrazňuje, ve stavu
určitého právního vákua. Protože v mezinárodním právu začíná platit jediné, a to je právo slovnějšího. Ono o tom měl velmi pěknou přednášku Jaromír Novotný, náš bývalý velvyslanec, třeba v Japonsku nebo v Indii, a náměstek ministra obrany, který říkal, víte, jako Evropa, v Evropě jsme se opírali o několik zdrojů mezinárodního práva. Ta první byla Versajská smlouva, ale rozpadem Československa a posléze Jugoslávie toto skončilo. A druhé pak byla Jalta, dohody v Jaltě. Ty skončily rozpadem Sovětského svazu na konci roku 1991. A jako třetí, poslední zdroj mezinárodního práva pro Evropu byl Helsinský pakt. A ten skončil vznikem Kosova, protože bylo porušeno základní ustanovení, to znamená, že hranice států nemohou být změněny vojenskou silou. Takže teď se dostáváme do situace, kdy nás čeká buď opakování těch Helsinek v širším měřítku, které by se s ohledem na současné problémy nevztahovaly jenom na Evropu a na ty státy, které se toho účastnili v tom roce 76, ale nebo, a to by byl jako proces, který by více asi odpovídal české nátuře, prostě byste se měli pokusit ty instituce, které fungují, změnit tak, aby začaly fungovat tak, jak podle svých zakládacích listin fungovat mají. Takže budeme-li se bavit o tom termínu NATO, tak se budeme bavit o článku 1, nikoli článku 5. A vřele doporučuju se podívat na to, co tam je a co se těch posledních 16-17 let zásadně nedodržuje, to znamená hrozba, použití síly, případně hrozba silou. A totéž tak trochu platí i o Evropské unii. Já prostě jako nepatřím k lidem, kteří by si mysleli, že dějiny se mají pohybovat od zdi ke zdi. Jako, jestliže jsme se stali součástí nějakého společenství a to společenství se vyvíjí trochu jinak, než jsme si původně představovali a než nám dnes vyhovuje, tak máme podle mě jenom jednu možnost. To první je pokusit se to změnit, a teprve, když to nepůjde, tak se rozhodnou, že tedy tam být v takovém spolku být nemusíme. To je zhruba to, co bych chtěl říct. Já čekám spíš, že toto by mělo být takové interaktivní. Čekám spíš na vaše otázky, odpovědi, názory. A poprosil bych Mirka Pohrejka. Já bych potvrdil, co jste tady teď měli možnost slyšet. Já mám jiný pohled teď na věc.
Na to nemá jedno letadlo, na to nemá jediného vojáka. Na to je organizace, nemluvím o tom, že se tady ustavila jako obrana proti rozšiřování komunismu. 49. roku. Dneska je jiná situace. My se trošku zkováváme za NATO. My říkáme, NATO je agresor, NATO útočilo na Jugoslávii, NATO je agresivní systém. Pozor, tady to nikdy nenajdete. Washingtonská smlouva, to je, myslím vás, A4, 14 článků. Každý to může přečíst za 10 minut. Tam nenajdete nic, co by vás vedlo. Naopak, článek 1 je jediný, který říká, členské země jsou povinni. To ostatní nenajdete, tam není žádná povinnost. Článek 5 to nezná. Členské země jsou povinni. Co? Dodržovat právo, zachovat mír, vyhnout se veškerým střetům a spolupracovat. A třeba i hrozba. Je tam uvedena jmenovitě. Jo? Na druhé straně vidíte, že naše média, když se jezdili ty Američané skrz, to je ta síla, to je ta hrozba. Ať se jdu svoje boje, nebo kdo. Ale to není sám ve smyslu NATO. Tak, jak by se měl být. Jinými slovy, my se, a teď chci říct i levice, schováváme za něco. My jako Češi nemám problém s tím říct, že Česká republika je agresor. Poprvé za 100 let je agresorem Jugoslávie. To nikdo neříká. Ani levice, nikdo. My řekneme, na to je agresor. To není pravda. My jsme agresoři. Německá republika je agresor. Američani, Angličani. My jsme agresoři, protože jsme dovolili přelety, a vy si pamatujete ty starší, ráno, jak se vraceli ty svazy, kolem 5. hodiny, v červenci, s bombardováním Jugoslávie. To byla naše účast, agresivní účast na to. Jo? Proč jsem řekl, že... Já dokonce jsem se Schneiderem, Honzo, vydali prohlášení Charta NATO, kde tyto věci zdůrazují. No, o tom se nedá, nesmí, jako hovorit. Já učím vojáky, kteří mají už svoje hodnosti, ale nemají vysokou školu. A po naši učení sobotu a neděli, tak já učím. Oni mají 3 Afganistány za sebou, bojové operace, ale nikdo ještě jsem nenašel žádný vojáka, aby si přečetl tu jednu stránku. To nesmí číst. Když ji rozebereme, článek 1, článek 5, a uděláme na tom práci, tak závěr je, oni nás podváděli. Naše generalita nás podváděla. K čemu je to? Aby jsme byli hloupí. Já jsem ráno byl na konferenci, kterou organizoval Evropské hodnoty, nebo jak se to jmenuje, ministerstvo vnitra, mluvil tam Petr Pavel, taky ten nejvyšší šarže, na tu dneska, četl tam projev, ten projev byl svinský. Rusko je agresor, Rusko tohle musíme se dát Rusko. Pak na diskuze, a začal mluvit jako člověk. Ne, Rusko, víte, musíme s ním spolupracovat, musíme zohlednit. Úplně otočil. Čili na jednu stránku má nějaký dokument, který někde posílá nebo někomu dává schvalovat. Jsou to ty Noecoms, ty krajní pravici, ale jinak jako člověk není hloupý. Ví, že je to lež. Sám on to ví. Prosím vás, tím já můžu představit článek 1. Ten jsem ocitoval, ale co je důležitý, je to jediný článek, který říká,
členské země se zavazují. A jinak všechny ostatní začínají. Dohledíme, přihlídneme, budeme respektovat, ale nezavazují se. Ten článek 5, který říká, bude-li jedna zem napadena, bude se to použít jako napadená zem všech členů NATO. A většinou tohle nám říkal Moravec a ty jeho generálové, který si zval, když jsme se vstupovali do NATO, že tam je ta záchrana. Že nám všichni budou jako, ještě dneska to Lubošek vykládá, to je článek jako mušketýři, jeden za všechny. Není to pravda. Tam není žádný závazí. Všichni ti generálové četli tuhle tu větu, že napadení jedné země se pokládá za napadení všech zemí a tudíž. A teď došel jim dech. A ta věta pokračuje a přijme takovou akci, kterou pokládá za nutnou. And take action as it seems to be necessary, je to originál. Jinými slovy, a dobře to jednou řekl a napsal tak v knížce Rovejšek, jinými slovy, tak pošleme deku, pač je zima, aby, nebo stany, ale v žádném případě. Paní Albright, která propagovala rozšíření NATO, tady říkala jednoznačně, už vás nikdy máme záruku, naše Amerika vám přijde pomoct, to říkala v Praze. Tak hlasitě, že se to dozvěděli až ve Washingtonu a tam na něj vyjeli celý senát, co si to dovolí říkat v té Praze. Teď to není pravda. My nikam naše hochy mimo našeho zájmu nikdy nepošleme. Ona napsala rozbor, že to tak není, že žádný závazky nejsou, Amerika nic neudělá, poslala to, přečetla do senátu, oni řekli, to nám nestačí. Jedná se o válku, tak pane prezidente, vysvětlete to, jak to teda je. To. A prezident musel udělat veliký rozhovor a opět zdůraznil, že nikdo nikam na základě článku 5 nikdy nikam nebude. A tečka. Tohle my nevíme. To proběhlo, jsou o tom dokumenty, ale naše noviny to neříkají. Neříká to nikdo. Jo? Tak to je otázka takzvané té povinnosti. Správně tady bylo řečeno, že stále žijeme v situaci, že rozhoduje moc. Might is right. Nejenže má sílu, ale také je to pravda. V té moci je pravda. To je, tak žili lidská společnost do teďka. Je to pravda opravdu? Já si myslím, že to úplně jinak. Napsal jsem o tom hodně studií, je teď vyšla kniha rozhodná, minulý týden, je to taky rozvíráno na to i tohle. Prosím vás, dneska takzvaný globalizovaný svět, je, to znamená, že ten svět je menší a menší a týká se nás všech. A vládnout tomuto světu a těm problémům toho světa. Já to říkám znovu. Vemte si, já nevím, 10 priorit americké zahraniční politiky a těch jejich hlavních bezpečnostních aspektů. Nešíření atomové bomby, organizovaný zločin mezinárodní, terorismus, pak jsou tam jiné věci, zdravotní a tak dále, v podstatě včetně výjimoce. 10 lidí. Vemte si priority ruský. Přesně ty samé. Přesně ty samé. Jedna věc, takže tady bychom se shodli, ale jedna věc se neříká. Ale oni to oba vědí, když už mluvím o dvou, já bych rád přišel i toho třetího, co je Čína. Oba vědí, tohle musíme dodržet. Ale ani jeden na to nestačí. Ani jeden na to nestačí. Amerika nemá už tu moc.
aby prostě řekla, bude to tak. Ona to ví. Jestli to chtějí udržet, tak musí spolupracovat. Takže ne moc, ale slabost, podle mýho názoru, dneska rozhoduje. Jestli ta spolupráce začne a musí začít, tak je na základě, já sám na to nestačí. Vemte si Zbigniew Brzeziński. Jen proto mám, že je to můj přítel dokonce. Stýkali jsme se 3-4 roky, když jsem byl v New Yorku. Velice intenzivně. Napsal jsem o něm knihu, když jsem byl, jak se říká, mimo obor, neměl jsem co dělat. Napsal jsem jeho životopis, který jsem dal sami za to. Ten Břežinský napsal několik knih. Většinou jsou hosté zaměřený proti Sovětskému svazu, proti vojenský rozvoji a tak dále. Napsal pak tu Šachovnici velkou. To je známá kniha, kde říká, my, Amerika, jsme ty nejmocnější a my budeme hejbat těma figurkama. Protože je to naše hra, svět. Tento Břežinský nedávno napsal novou studii, že Amerika nemá na to, aby vládla světem. A naším jediným zájmem dneska bude, aby jsme byli součástí těch faktorů, které ten svět bude ovlivňovat. Nemusím říkat, jaké to jsou. To je Rusko-Čína. My tři. To je veliká změna. Vezmeme druhýho aspekta a poradce republikánských prezidentů. Kissinger, známý jméno. Dneska je to pán 93 nebo 4, kolik mu je. Jo, ale furt chytrý a furt píše a pracuje. A ten klidně teď napsal, rozšiřování NATO byla chyba. Pokud jsme měli rozšířit NATO, tak jedin o jednu zem, o Rusko. A přímo říká, pokud ty bývalý země komunistického bloku chtěli do NATO, tak ať si tam počkají, páči. Oni nechtěli do NATO, jaký je a jaký ho chceme mít. Oni chtěli do NATO toho bývalýho, toho z bipolárního světa. A na tom teda ty země pracují. Já teď skončím, aby se mohli diskutovat. Skončím jednou věcou. Minister Schwarzenberg zadal CERU úkol vypracovat policy paper, program takový politický. Schwarzenberg není, ale je tam sociální demokrat. Ten tu zprávu teď vydal a zaplatil. Víte, co tam je? Organizoval to Saša Vonda teda, jo? Aby jsme viděli. Víte, co tam je? Amerika je naivní. 90. leta Amerika nechtěla rozšířit na to, chtěla se dohodnout, byl to romantismus naivní americký. Ale teď ty tendence, kdyby vedly znovu k nějakému dorozumění, tak my jako pravicové pravice budeme muset přejít do antiamerického tábora. Černý na bílý zaplatil to za Horánek. Takže jestli chce dneska naše vláda přejít do antiamerického tábora, můžete do toho hlasovat. Prosím vás, taková je situace. Svět se dneska nedělí na východ, západ, s velkým vl, s velkým zem. I když to tak my jsme v tom poučovaný. Svět se dělí v každé společnosti. Volby. Rakousko 50-50. Tamhle Anglii 50-50. Všechno je to na půl. Jsou tady neokons, kteří chtějí vláčit, nenávist a tak dále. A jsou tu liberálové, kteří chtějí, že ten člověk je tak slavý, že se musíme domluvit. Ta zem je malý. A to je smysl dnešní politiky, co já si teda myslím. Děkuju.
Já děkuju panu Baradechovi. Teďka budou malé zkušenosti, jak to teda vypadá na misích, a pak teda se budeme víceméně hádat nebo diskutovat, jestli teda jako jsme tak v jistotě v dnešním světě, nebo jsme. Já bych po těch všech materiálech, který člověk prochází a sleduje vysílání, neustále opravuje Českou televizi, že vysílá blbosti, tak je občas opraví, no, co to bylo předevčírem. My jsme jí lehce upozornili, že pokud by někdo chtěl zatlačit islamisty jaksi do defenzivy, tak je nebude vyhánět směrem do útoční mašinerie směrem ještě na Aleppo, takže bych to zásil druhé strany. Takže oni si s námi, ty politici a vojenské struktury, dělají, co chtějí, a my jsme ty, kteří máme být ty nevědomí, bych se tak dovolil označit. Ale nebudu vyprávět já, bude vyprávět Roman Bidlo. To nevědomí stranické slovo, to, tam jsem se nacházel právě tak zhruba někde v 25 letech. Mohl jsem pokračovat v těch misích dál, byla to Bosna, Kosovo tenkrát, 99 rok a 2001. A tady, jak teďka říkal to nevědomí, tak v tom mém nevědomí mě se stalo to, že mě použili jako nástroj ve svým podstatě. Jo. Malinká prostě kulička v celé té hromadě prostě těch, toho písku. A ve svým podstatě válčení, tenkrát jsem se to vůbec neuvědomoval. Spíš mě bylo nějakých 16, když přišel převrat. A v těch 16 jsem vnímal, že žijem hrozně v míru, neuměl jsem si představit na našem území třeba ani akční film a takhle. A chlapi jako jsem já, tak nějakým způsobem patřím mezi takový ty prostě akčnější, jsem dneska říkal, nebo nevím, prostě hrnul jsem se vždycky do všeho, nebál jsem se poprat a takhle. Ale byl jsem vždycky slušný, jo, pozor, pak jsem byl chvíli policajtem, takže to. Ale je to takový to, takovej ten adrenalin, že vám prostě dělá dobře, že jo? To máme prostě některý chlapy jako trošku přehnaný, já to měl hodně přehnaný. Někde v těch 25, když jste jako pochopili, jak se to vlastně stane, jo? Vemte si, že jsem geopolitický názor neměl vůbec žádný, jo? To se mi pak vlastně stalo, až časem jsem stáhnul. Ještě jsem nezastáhnul volit. A v těch 25, když se se mnou rozešla přítelkyně, tak jsem přemýšlel, chtěl jsem být kriminalistou, tam skončil potom můj kolega, co jsme spolu sloužili. A nebo jsem přemýšlel, protože můj kamarád vlastně jezdil ještě za Umproforu, to byly modrý helmy, z OSN vyjížděl právě na Balkán, tak jsem říkal, to by mohlo být dobrodružo trošku. Tak jak se se mnou rozešla ta holka, tak tohle byl takový ten spouštěcí moment a bacha, a jdu do toho, že jsem lez do armády. Nastoupil jsem do jednotky síly okamžitý reakce, vlastně navazovali na pouštní bouři, bylo to v Liberci, chemici, a měli jsme vlastně svůj útvar, který byl oddělený od chemického vojska. Měli jsme malý kasárna, byli jsme první profesionální útvar, nějakých 150 lidí. Teď neříkám žádný tajný věci, jo, to je prostě něco, co je veřejně známý. Tohle se vytvořilo, pro mě to bylo fajn, jo, my jsme se semkli a takový to, co právě to nese pro ty chlapy, pro ty někde vevnitř, nějaký rytířský syndrom nebo něco takového se nám to stává, že jo. Tak jsme se prostě stmelili, hrozně prýma, a bojový křest jsme měli vlastně tenkrát v Bosnu. To bylo už S4, už to nebylo modrý helmy a úplně prostě jako by ta, už jsme měli vlastně takový policejní pravomoce na tom území. S tím, že tam jsem to ještě vůbec nevnímal, protože to bylo už dlouho v konfliktu, tam už to bylo v klidu, byly tam takový ty občas nějaký nepokoje, takovýhle, ale nebylo to tak veselý. Pozor, Afghánistán, Irák, to už je ofenzivní válka, jo? Tohle to bylo trošku něco jiného. V podstatě ty vojáci na těchto územích, kde jsem byl já, tak to bylo spíš jakoby role policejní. To znamená, že jsme třeba kontrolovali zbraně, jestli se nepašujou, drogy, jestli se nepašujou, nelegální těžba, jestli se nedělá, hlídali jsme hranice a takovýhle. Jo? Jenom abych jako od toho odskočil, že to nebyla žádná jakoby ofenzivní dá. To je větší masakr, prostě ten Afghánistán, Irák, to už je natvrdo. Ale to chci právě spojit s tím, co teďka chci říct. V tu dobu, jak se to vyvíjí, jo, právě do toho agresivna. Vlastně v tom roce 99 jsme zrovna vstoupili do NATO, takže mě s tím šlo i povýšení, já to vnímal právě pozitivně. Ne? Vůbec mě to nenapadlo, kam já až dojdu, až prostě nebudu nějakých 43, tak budu vlastně přemýšlet jinak. Ale došlo mi to potom v Kosovu. My jsme třeba neměli na Balkáně armáda papírovat, tak my jsme na Balkáně neměli v tu dobu, jak jsme vycházeli z takového toho mírovějšího stavu, tak
jsme neměli výkaz na munici vystřílenou v boji. To se, když už se vystřelilo, tak se to muselo vykazovat na střelbách. Nebyl papír na to prostě. My jsme byli natolik neútočení prostě i v těch papírech, i v těch materiálech. My prostě jsme nebyli připraveni ani na to, jsme vysleli vojáky, že jo, tam, kde se bude střílet. A my jsme to neměli ani papírem podložený, že jo, aby jsme si to někde zaznamenali, co se to vlastně stalo. Takže jo, chápete to, jo, jak se to vyvíjí. Dneska už to fakt nikdo neřeší, že se to vystřílí a podle mě se to ani nezapisuje, ale jako co vyme tu. My se venku, doma je to vlastně pod něco jiného ještě. Tak, vrátil jsem se z Bosny a vlastně během Bosny jsem věděl, že se bombardovalo o kousek vedle, tak ty v té své naivitě a přesně jak vám to chci jako vysvětlit, jak v tom mozku se vám to otočí, tak říkám, já jsem těsně vedle, ne, tady to vůbec nebylo akční, jako já potřebuju to. Rozumíte mi, jo? Sakra, tam se, dneska ještě na to koukám, je to hrozný, že jsme tam prostě dopustili, že se bombardovali Srbsko, ne, lidi na to, že je to bratrský stát, jo? Když to úplně přeskočit teďka. Ale v tu dobu, opravdu, jak největší najeva, jo, tyjo, akce byla vedle, co já tady dělám? Vrátil jsem se domů, na vlastní žádost z průzkumáka z Kroměříže, zařídili jsme si ještě s kolegou, s kamarádem, jsme si zařídili prostě nástup do další mise, odletěli jsme do Kosova. Tam si pamatuju, že mi to takhle trošku doteklo, že jestli už to trošku nepřeháním, takže jsme přistávali v Záhřebu s letadlem, tak jsem se tak jako rozlít, říkám, jsme mu říkali Pačuánsko, jenom jste viděli, místním jsme říkali Pačuánci a tomu území jsme říkali Pačuánsko. Tak říkám, tyjo, zase Pačuánsko, to už přeháním. Sedli jsme, přistáli jsme, odjeli jsme. Nehledě na to, teda mimochodem jsme projížděli okolo ruských pozic a ty na tom byly hodně špatně, já jsem si vydělal docela slušný peníze, to s tím teda souviselo taky ten příjem. Ale Rusové dostávali snad tenkrát v přepočtu asi 500 dolarů s tím, že 50 na ruku a 450 chudáci dostávali v dluhopisech nebo něco takového. To jsem pak zjistil. Dneska už jsou na tom líp samozřejmě, jo, ale tenkrát to bylo takhle tragický u těch. Tak a v tom Kosovu, tam to bylo o hodně akčnější, tady nebudu vyprávět nějaký hrdinský historik, jak výhle to není, to fakt ty chlapy v tom Afghánistánu mají úplně jiný chlebíček, nebo v Iráku, co byl. A v tom Kosovu jsme hlídali srbskou hranici na severu a přímo od Američanů jsme měli zakázaný se bavit se Srbami. Představte si, že hlídáte hranici, teď jste v bezprostředním kontaktu prostě s někým, kde prostě máte nabitý zbraně a nesmíte se jako dorozumět, i když ta možnost tam je úplně bez problémů. Ale teď vám to zakážu. Takže jsme samozřejmě tohleto absolutně nerespektovali. Dopadlo to tak, že jsme si tam pak dělali táboráky a vyrovali jsme si buchty a pili jsme raky u toho. Ale tam jsem začal se dozvídat to, co nebylo v televizi, že jo? Ten názor těch Srbů, že jo? V televizi já jsem do té doby nikdy na tím vůbec nepřemýšlel z nějakého geopolitického hlediska nebo vůbec jakéhokoliv hlediska politického. A tam mi to začalo docházet, nehledě na to, že vlastně to Kosovo je specifický tím, že ty kosovský Albánci, já nevím, jak to mám říct, ale na mě to, a nechci zase jako házet, se říká házet do jednoho pytle, ale prostě na mě působili strašně, prostě, jo, ty lidi. Necítil jsem se dobře prostě mezi tou populací, samozřejmě mezi Srbama jsem se cítil prostě kulturně blízko, rozuměli jsme si, že jo. Tak a teď šlo o to, že vlastně my jsme měli z toho mandátu chránit ve své podstatě ty kosovské Albánce, ale my jsme ve své podstatě chránili ty místní Srby, protože oni nám je tam vypalovali, oni jim zapalovali ty kůči prostě a to. Takže ve své podstatě jsme chránili ty, proti kterým jsme byli. No. A když nám tam potom, to je asi to nejhorší, co se tam stalo za tu dobu, co bylo asi nejvíc brutální, tak vlastně v koloně nám dali nálože pod asfaltku, UČK, nebo prostě ty neodzbrojený povstalci, kteří tam operovali. A vyhodili nám do vzduchu školní autobus, jestli to pamatuju dobře, asi se 40 dětěma. Prostě tam rozházeli prostě takhle srbský děti po poli. Tam mi začalo dotek a říkám, tady je něco špatné, tady něco prostě nehraje. V tom Kosovu jsem se dozvěděl, jakým způsobem, co se tam buduje, že tam vlastně vzniká ta už z geopolitického hlediska, který už dneska nějaký mám, ale máme tady odborníky, tak já tady nebudu jim do toho fušovat.
vlastně si v podstatě vznikla druhá největší americká základna na světě. Jo? A je přímo v tomhletom státě, tady, tady o to šlo. To je prostě celý, co já si, když to řeknu úplně laicky, tak, tak šlo prostě o, ten, o to geopolitický území, že jo? Takže prta tady máme takhle obrovskou tu. A samozřejmě postupem času mi docházelo, to směřuje všechno k Rusku. Když tenkrát už je ty Srbové nám to naznačovalo, jo? Nebo padalo to tam. Tak, a když jsem se vrátil z Kosova, takhle, už v tom Kosovu, ke konci mise, jsem si řekl, tak s touhle cestovkou já už nikam nejedu. Prostě. Úplně se mi to jakoby v hlavě otočilo, říkám tak dost. Ne, že bych nechtěl dobrodružo, ale ještě v tu chvíli jsem chtěl to dobrodružo. Jako. To pak věkem odchází. Že? Ale čistě z tohohle hlediska jsem si řekl, tohle já už nechci podporovat. A chci se zaměřit na to, abych vůbec věděl, co se nám to prostě děje, že jo? Nebo proč jsem vlastně musel tohle dělat a proč vlastně ty kluci, který potom odjíždějí, tak jsem si chtěl dělat svůj názor. Trvá to 15 let u mě. Zůstal jsem ještě ve služebním poměru, protože z Kosova jsem si zavolal na hrad, předtím jsem jako policajt jezdil na motorce, takže jsem nějakou praxi s mákovými motorkama. Díky tomu se mi povedlo, velice záhy, když jsem se vrátil z Kosova, dostat na Pražský hrad k motorkám, k vládní letce. A tam jsem vydržel, ač sice pořád na to, ve svým podstatě, ale vydržel jsem tam, protože se mě netýkalo to, s čím už jsem někde vnitřně přestával souhlasit už tenkrát na startu. A za těch 15 let se mi to posunulo úplně někam jinam a to, o čem se tady všichni bavíme, jak to vidíte, prostě tady se nám připravuje válka, že? Normálně, bavíme se o tom. Já válku nesnáším, já jsem viděl na vlastní oči, co to je tak brutální, že ty picmuši, kterým kdybych chtěl takhle podlohy, jak se pokakají a utečou prostě. Tak vám říkám na rovinu, kdyby si to uvědomili, kdyby to viděli, jak je to odporný a nechutný, tak si to těžce rozmysleli. Já jsem si to rozmyslel, já válku nechci, já udělám maximum pro to, aby se prostě nedělal. Jsem takhle malinka tady teďka, ale proto tady jsem, jo, aby jsme prostě spolu s těma silama, s kýmkoliv, kdo bude chtít, prostě se snažili zabránit válce. A už před 5 lety jsem byl s ním, teď jsem 2 týdny v civilu, jo, abyste viděli. Tak před 5 lety jsem byl na semináři u pana Jocha, někde v Emauzu. Roman Joch, jestli vám to něco říká, tenkrát to byl poradce pro lidská práva pana premiéra. Ten, no, ten poradce pro lidská práva normálně veřejně prohlašoval, že mučit by se mělo uzákonit pro získání informací na ochranu nevinných. Tak jsme se na něj dali s tím mým kolegou podívat. A už tam před těma 5 lety on, tím jak byl prostě napojený opravdu do ty šuškandy, tak prostě normálně to veřejně už otevřeně, jak, dneska už to bereme skoro jako to nevnímáme, jo, že se bavíme o válce. Ale on to tam, já to poprvé slyšel ve veřejném prostoru, jako válku v souvislosti s územím naší republiky. Jo, on to tam před 5 lety. A rodina to vyběhla žíla, on se přihlásil. Říká, jako to myslíte vážně, že tady se vám nikomu, vy se tady bavíte jako o prodávání roli, bavíte se o válce v Čechách. Musíte se bavit pragmaticky a uvažovat s chladným mozkem. S chladným mozkem. Radím takovému, aby ho žíla, odešel. Já jsem se pak s ním šel bavit a věřte mi, že o válce s takovým člověkem, který radil premiérovi, jsme se bavili kvůli jednomu slovíčku. Já jsem se nechtěl, ale on se v tom takhle obokoval, protože on si stál za tím, že válka je za určitých okolností správná. Jo, a furt jako, já říkám, že žádná válka není správná. A teď on se snažil v tom hledat filozofii. Já říkám, nehledejte v tom filozofii, každá válka je špatná. Chcete říct, že válka proti Hitlerovi nebyla správná? Říkám, ne, to byla Hitlerova válka, byla stejně špatná jako každá jiná. Jo, takhle s takovým člověkem se bavíte. Takže tam jsem si začal úplně uvědomovat před těma bajvoko 5 rokama, že už se někam posuneme hodně špatně teda, když tohle to jako se začne. A dneska já jsem děsil. Když se kouknete na tu mapu, to je na to, co se děje vlastně na tým, to je prostě předpolí války, tam nic jiného to není. A prostě zase v Evropě. Já nic jiného nevidím. Prostě. Já vidím obrovského hegemona. NATO, nejde o NATO. NATO jsou Spojené státy, všechno ostatní je bazar. USA má prostě rozpočet jako 12 dalších nejsilnějších států na světě. To je úplně tak mimo všechny mantinely, že tomu nemusím já vlastně jako pikolík nic říkat. Jo. Ale říkám vám, vrátil jsem se z Kosova, od té doby jsem čet, vzdělával se, soukromně samozřejmě, scházel se, co mi umožňoval zákon, protože jako voják jsem se nemohl organizovat teda nikde, ale zákon mi nemohl zakázat, abych se nescházel a nepovídal si, takže jsem se scházel, povídal 2 roky docela aktivně, vy trošku už. A teďka vám slibuju, že mě budete
všichni výdat, jestli jste takový taky pravidelný, tak asi dost často, protože prostě chce rozrazit hlavou zeď a nevím, jak to udělat. Já za nezáka nám to doplně jak odkoněvat. My samozřejmě neustále řešíme základní otázku, za které nikdy nepřipustit cizí vojenskou základnu v České republice a myslím si, že z toho vojenského hlediska je asi všem zřejmý. Kdyby tady byl zesnulý pan Jiří Sobotka, tak by řekl, tam, kde máte základnu, jste evidentně cílem. To prostě ta protistrana to eviduje jako cíl a byli by blázni, kdyby to tak nedělali, proto ten tlak, že cokoliv udělá na to, udělá Rusko, co udělá Rusko, udělá na to. A teďka otázka, kdo s tím začal, to se dá celkem dobře vystupovat. A vlastně jsou neustále vytlačovány další a další kroky pro nás, jako pro Českou republiku, která si je pro všechny vojenský, z vojenského hlediska zřejmý, že my jsme nezajímaví jako ekonomicky i vojensky. Tady jako nic nevznikne. Pokud tady nevznikne samozřejmě základna, a víte dobře, že tady měla vzniknout teda radarová základna, já vám tam dám jenom dva radary pro vaši, pro váš přehled. Takže tohle je radar, který je přehledový, je to na radar NATO a ten je u Savkova. Samozřejmě, že oni sice tvrdí, a když to trošičku sledujete, tak tam původně byl radar, který měl dosah 250 km, teďka už připustili, že je tam 600, a já si dovolu prohlásit, že tam klidně dám ono zařízení, které mělo být v Brdech, aby bylo schopné navádět jakýkoliv systémy. Ale to nám nikdo sdělovat nebude, Brdy proti sobě. Jinak pro upozornění, tohle ten Slavkov, to je vzdálenost do Moskvy, to máte 1587 km. A když vám nalistuju otázku dronu, tak zjistíte, že drony dokážou lítat 1300 km. Ta válka se prostě posouvá do úplných rozměrů a to nebezpečí je čím dál větší. Podle nás, teda aktivistů, kteří se kolem toho pohybujeme. Z toho plyne automaticky, jaký kroky můžeme udělat. Buď můžeme mlčet a nic nedělat, nebo se začít pomaličku jistě bouřit. A pan Polerek to řekl, že nám potom nezbyl nic jiného, i když my se víceméně tomu vyjebali, udělat čistě z toho proti amerikanismus. No, nemá logiku, protože ty vlastní Američané o tom skvíli asi stejně jako my, jo, o těch geopolitických problémech. Takže tady je zapotřebí hledat cestu. Já bych ještě doplnil pana Polereka s tím, že ještě existuje článek 8, Washingtonské smlouvy, kterým se zavazujete, že nepřijmete žádný mezinárodní závazek, který by byl v rozporu s touto smlouvou, kterou podepsali. A pak je tam ještě článek 15 Washingtonské smlouvě, který je 13, který říká, že po 20 letech platnosti smlouvy můžete kteroukoliv smluvní, může kterákoliv smluvní strana odstoupit od smlouvy rok poté, co podá vládě Spojených států amerických zprávu vypovězení smlouvy a ta podá informaci vládám dalších smluvních stran o uložení každé výpovědi. Jinak pokud nevíte, tak hned vám to dám na slovo, pan Polerek, jinak veškeré smlouvy podepsané, ratifikované směřují do Spojených států, kde se ukládají. Mám ten proces je trošičku jiný, my teďka rozporujeme Černou horu, což se samozřejmě nelíbí. A jsme vlastně v rozhodování. Nechceme vytvořit něco, co by bylo nesmyslné, ale na druhou stranu čekat, až někdo vymyslí nějakou akci v podobě MH17 nebo oný stíhačky S-24 se střelený mimochodem na tureckém území a tam jsem poopravil první zprávu České televize, která tvrdila, že prostě narušilo 20 vteřin, 30 vteřin turecký prostor, tak to bylo 5 a maximálně 7 vteřin. Jo. Takže když jsem potom dohledal, protože já jsem sám sloužil proti vzdušné obraně státu, tak něco vím, tak jsem potom dohledával, jestli někdy se stalo, jsou doby nějak, že by někdo se střelil vojenské letadlo na území, který byl suverénní, nikdy se to nestalo. Víte dobře, že patrolují ty stíhačky vedle sebe a je to Estonsko, kdyby nekoliv.
tak asi představte, kdyby tam nějakému Magorovi, Ruplovkovi začal se střelovat prostě tu protistranu automaticky, tím vyvolávat ten konflikt. V tomto případě to prošlo, se nenechali vyprovokovat ruská strana. Jak to celé bylo, samozřejmě nám málo kdo řekne. Každopádně ten tlak na vytvoření jaksi nebezpečných situací je čím dál větší a mohli bychom do toho začít míchat geopolitiku, energetické zdroje a další. A tady vidět, že ten proces je nastartovaný a podle toho, co jsme zatím stáli, já nedám slovo panu Polorekovi, jak to vypadá, že my se hodláme uzbrojit. Čas, pan Polorek. Aby jsme měli šanci na otázky. Já jenom navážu na ty články další a tak dále. Prosím vás, všechny články, těch 14, vlastně už máme. Ty jsou chartě OSN, ty jsou v jiných ustanoveních OBSE, to je jenom znásobení něčeho. Proto jsme si sedli, když se mělo to výročí, vy dva teda tamhle někde na Vysočině, a řekli jsme, uděláme chartu na to. Protože charta 77 nebyla v žádným protistátní. A jenom řekla, dodržujte ty zákony, které jste podepsali v Helsinkách. To byla celá charta, přečtěte si ji. Nic jiného není. To se potom s ním udělal. Já, čili znova se zdůraznuju, já nemůžu mluvit proti tomu, jak by na to mělo vypadat. Co se s tím udělalo, je jiná věc. Ale chci vám říct, dneska i jsme v nebezpečí, on má pravdu. Co je hlavní nebezpečí dneska? Ten generál Petr Pavel vystoupí v krásný unertopešák, v uniformě, v televizi a řekne, hlavní nepřítelem náš nejsou islamisti a islamský stát. Hlavní nepřítelem je Rusko. Prosím vám, za prvé, to nemá co o tom mluvit, protože to voják má poslouchat. To je jedna věc. Za druhý, je to propagandistická lež. Dneska jsme v situaci, kde se my musíme jaksi bránit ruské agresivní propagandě. To si jdete v denních novinách, puštějete si televizi večer, nic jiného neslyšíte. Jak to je s tou propagandou teda? Agresivní. Prosím vás, my jsme starší lidi. Rozpad Sovětského svazu byl poslední dekolonizační proces na světě. Těch dekolonizačních procesů byla stále řada. Tak si vzpomeňme. Vietnam, 67 tisíc mrtvých Američanů a 3 až 4 miliony Vietnamců. Alžír, to jsou Frantici, 7 let válka, 100 tisíce mrtvých, potoky krve. Nemluvím o Indii, o různých těch oblastech. To byl dekolonizační proces našich kultury, západoevropské kultury, který se dnes hlásíme. Tak se dekolonizoval svět. Pak přišel rozpad Sovětského svazu, kde jsou ty potoky krve? Kde jsou ty 100 tisíce mrtvých? Proč teda zrovna, kde se jmeme? Podle dekolonizační procesy, nebudu souhlasit. To byste potom řekl, mohl říct, že rozpad Československa byl taky dekolonizační procesem. To je Československa? No samozřejmě. No to není tak samozřejmě, protože to dekolonizace a kolonizace vždycky znamená moc a podřízené. Akorát v americkém problému je to jinde. Amerika neodpojila se, i když bojovali. To nebyl dekolonizační proces. V té době, když Amerika odcházela od Anglie, tak už měla vyšší produktivitu, vyšší standard a vyšší elektorát. V Anglii se nevolil. V Americe volil kdo. V Anglii ještě ne. Ale já chci říct jinou věc, která je velice důležitá. Co máme za argument proti tomu Rusku? Agresivnímu Rusku. Já jsem byl na jedné besedě na Metropolitní univerzitě, tam mluvil prorektor Pojar se dcerou a ten to vzal trochu vědecky, takže ukázal asi 20 map. První byla Kateřina Velká, žádný Polsko.
žádný Pobaltí, žádný Finsko, to bylo Rusko. A teď se to jenom smrskávalo. Vzpomeňme si na Pobaltí, Polsko, Finsko a tak dále. Až to došlo do teďka. A najednou on se měl vydrukovat, že takto, tento proces byl vlastně agresivní. Nesmysl. Dalo se tomu i smát. Máme dva argumenty proti Rusku. Krym. A dneska jsem ho slyšel znova. Tam vystoupil Kolář, tam ho věděl známe. Proti nemenoval, tak hlubý není. Jak to, že my můžeme mít takový nějaký představitelé nejvyšší, který nevědí, co je to Krym? Prosím vás, co je to Krym? Ano, Zeman řekl, Krym byl, je a bude ruský. Proti tomu jsou dva argumenty. Nebo, že to tak nemůže být. První je to, že teda Krym vlastně přešel na Ukrajinu rozhodnutím komunistický strany Sovětského svazu. Ne, rozhodnutí bylo tam, kde byla moc. Tam, kde byla moc a tam byla partaj. Diktátora Kuščova, pane, teda, jo. Jo, to je jedna věc. Bylo to v roce 54. To není tak dávno. Když někdo začne mluvit o Krymu a o tomhle to, a pak druhý argument je ten, že vlastně on nebyl ruský. Byl tatarský a turecký a řecký a já nevím co. To je velice nemyslíšný argument. Víte proč? Ty lidi, kteří používají tenhle argument proti Rusku dneska, v podstatě mají na vědomí tu krajní pravici, která je antiamerikanická. Prosím vás, jak to bylo s tady školu? To není tak dávno. A tu koupil do Amerika za ložišky, to by byl férový úkol. Tak má to vrátit do Amerika? Co s Texasem? Co s Kalifornií? Tam se válčilo. Čili jestliže začne mluvit o Krymu a historii předtím, tak Krym je maličký ložišek, to nikoho nezajímá. Ale jde nám o tu Aljašku. Rozesrat to, chci mluvit slušně. To je nebezpečí. Co je třeba na to poukávat? To je otázka Krymu. Vemte si Gruzii. Válka rusko-gruzijská, já o žádný nevím. Já vím o tom, že kdysi Stalin, Gruzínec a taky náš vládce v určitou dobu, prostě v 20. letech vzal Osetii a přiřadil ji ke své vlasti, že on byl Osetinec ve skutečnosti. Stalin byl Osetinec z rodiny, která se po gruzinštila, ale rodově byl Osetinec Stalin. To se moc neví tohle. Druhá věc je, jak začala gruzínská válka? Útokem na Šumavu. Gruzínským útokem. Tak. Zajímavý je ale na tom to, že Luboš Dubrovský, bývalý ministr obrany tady, a my ho známe všichni, vyhlásil, kdyby v té době, roku 8, už Gruzie byla v NATO, pan Štěda v roce 8 byla sedání na to, kde se řeklo, že Gruzie a Ukrajina bude mít možnost vstoupit do NATO. Gruzinci to pochopili tak, to vedení tehdy, že si nezavedeme to Osetii zpátky, protože na to je už na naší straně. A Rvošek klidně vysvětlí, a mluvil o tom v televizi, kdyby v té době Gruzie byla v NATO, tak jsme nepustili Osetii a byla by třeba světová válka. Za Stalina, za Gruzii, pod heslem NATO za Stalina. Já tomu jinak nerozumím. Takže pozor, dneska čelíme jakoby propagandě válečnický, ruský, ale všechny fakta. Proti propagandě je třeba čelit tím, že řekne takto dokaž. Ukaž fakta. A tam je konec propagandy. Rozumíte? To je a poslední, a to se budete divit,
Tady se mluvilo o humanitární intervenci a tak dále. Prosím tě, Oskar Krejčí, který ho dobře znáte, velký přítel, který napsal v článku, že válka bude. Proč bude válka? I Eichel Frálu to napsal před 14 lety. Válka nebude z jednoho důvodu, že Rusové jsou tak slavonký, že si ji nemůžou dovolit. Oba dva píšou, že válka by byla, kdyby Rusové zaútočili. Oba dva šli na propagandu krajní pravice. I ten Eichler vypočítal. Oskar má to z hlavy, abyste to vyslyšeli, to je zase vyšláme v tím, že co mají všechno v 8 letadlových lidí Americi, jedno ruský. Toto, tohle, Rusové jsou slavonky, nebude válka, protože oni nejsou stavu zahájit. Kde to jsme? Jsme tam, kde on napsal knížku Lidská práva, Oskar například, a tam přímo píše, že humanitární intervence, to je tam kapitola zvláště humanitární intervence, je oprávněná, jestliže ztráty z této intervence by jsou nižší, než by byly, kdyby nebyla. Co to je? Jak to víte, že budou Štěpán Bůh? Že to bude. Tak jsme kolonizovali svět. Pak jsme jim, co to byla kolonizace světa? Nová kultura, nová civilizace, vyšší samozřejmě. Tak jsme byli opravdu že svět kolonizoval. To je jednoduché jak pecka. Co je o tomhle tom? Takže argumentace proti agresi ruský je nesmysl. Já moc krát děkuju. My už trošičku přitahujeme a pozorňuji, že pan Bašta musí za 20 minut nejpozději odejít. Nevím, jak dalece si můžeme ještě dovolit přetahovat. Koukám, můžeme si dovolit ještě přetahovat. Do sedmi si můžeme dovolit přetahovat. Takže je to dobrý. Já bych chtěl poprosit konkrétní otázky. Já jsem si ten komentář dovolil z toho důvodu, že jsme nějak spoluorganizátoři, že v tom nějaký pátek děláme, tak jsem chtěl trošičku představit, že nezáklad nám pořád nesedí jen na zadku, že něco podniká, naposled podniknu teda trestní oznámení na paní Černochovou, aby jsme ji trošičku umravnili a teďka ty otázky přistávám ty komentáře svoje. Tak vaše otázky, ale prosím vás, je to otázce na to znamená, že co můžeme očekávat na to a co my můžeme udělat pro to, aby jsme nespadli do válečného konfliktu. Monika, dobrý den. Já vím na koho z vás, možná na pana Baštu nebo pana Bydla. Já jsem taky dneska sledovala tu debatu na ministerstvu vnitra, která je tady dalším krokem k vytvoření toho speciálního útvaru, který bude provádět teda rozkrývání dezinformací. Spíše teda to vidím jako vytváření dezinformací, ale co proti tomu teda můžeme my jako občané dělat? My, kteří vnímáme, jako vy, mohu to tak říci, že se tady s náma hraje špinavá hra, že teda ne, že druhá strana nějaká dělá proti nám dezinformační kampaň, ale že tady doma se dělá vůči nám, občanům, dezinformační kampaň. Včera události komentáře České televize, to bylo 60 minut dezinformační kampaně. Co proti tomu můžou dělat obyčejní lidé? Tak podle mého názoru je jediná obrana nevolit takové lidi, kteří tohle prosazují. No, ale to je mediální kampaň, to nejsou volení lidé. To mediální kampaň ovlivňují politici. Ta mediální kampaň funguje na politické zadání. Takže i z toho, co tu zaznělo, tak vyplývá naprosto jednoznačně, že tady je jako v Čechách je dobrým zvykem, že když si někdo něco vymyslí, tak se zaštítí třeba tím, že to chce Evropská unie, nebo že to chce NATO. Ale když
potom jdete dál takovým způsobem, jakým třeba o tom teď mluvil Mirek Polraj, tak zjistíte, že to není pravda, že jako si to vymyslel tady někdo, protože se mu to zrovna hodí. Já jsem jako si uvědomil jednu věc, jak daleko jsme se posunuli. To byla, já pravidelně píšu komentáře do prvních zpráv. A teď jsem si prostě o těch prvních zprávách přečet v nějakém tom rozboru, který udělali Evropské hodnoty, že je to proruský internetový časopis. A tak mě zajímalo to zdůvodnění. A to zdůvodnění bylo hrozně pěkný, protože on tam ten Janda nebo někdo jiný napsal, že referujou o Rusku objektivně. Bez toho, že by k tomu přidali ten komentář z té Evropy, protože my přece objektivní informace o Rusku jako občané nesmíme dostat. My to vždycky musíme dostat, tu informaci, a k tomu ještě návod, jak se na tu informaci máme koukat. A tohle se prostě vracíme někam hluboko zpátky jako do totality. A to je třeba začít říkat, protože prostě jako je úplně jedno, jakou barvu ta totalita má, jestli je rudá, hnědá nebo zelená. Ale projevuje se tím, že vám prostě některé informace zatajuje a těch ostatních vám rovnou říkají, co si o tom máte myslet. A to, co my zažíváme dnes a denně v těch médiích, je prostě, že oni nám tam pořád říkají, ale bude to takhle, z toho půlku zamlčej, a zároveň vám k tomu dodají, ale musíte si o tom myslet tohle. Že jo? Takže jako když je 700 nebo 1700 základem proti třem, tak agresivně je ten, kdo má ty tři. Například. Takže jako já bych se přimlouval prostě za to, aby jsme vzali v úvahu svůj vlastní rozum a hlavně na ty věci jim vlastně tak říkajíc nežrali. Nakonec v tom máme praxi dlouholetou, jak číst mezi řádky. Problém je akorát ten, že dneska máme strašně málo novinářů, kteří jsou schopni něco napsat a natož pak něco mezi řádky. Já bych jenom k tomu zvedl. Alternativní média taky. To, co tady ta otázka, to je co dál a co vůbec. Ty otázky, která je před všem před náma. Víte, my jsme jednou seděli tamhle naproti a říkalo se, bude válka, nebude válka. Vystoupila tady ta mladá žena s břichem. A říká, já se bojím, no, kam já to dítě přivedu? Tehdy jsem si řekl, že málo pracujeme. Ano, napsal jsem knížku, píšu článek. Jarda píše velice pravidelně. Není nás dva, pět, je jich hodně. Prosím vás, víte, co já mám za cíl dneska? Já jsem žil dlouho v Americe, moje děti tam studovali a tak dále. Já chci obhajovat moji Ameriku. Moji Ameriku. Moje Amerika jsou Kytinovy děti, moje Amerika je milion nová demonstrace v Central Parku proti válce ve Vietnamu, spousta intelektuálů, kteří všichni byli se mnou na stejné lodi, a to je třeba uplatnit tady. Já dneska, je to Rusko, to je mě dost jasný, ale zajímá mě Amerika. Tam oni se chtějí opřít, tam se musíme poprat, tam je ta moc. To je celá věc. Vemte si, napsal jsem knížku, vyšla minulý týden, do Zutna. Přijde za mě chlapík, který si mě najde, přines tři, já odlítám do Brusela příští týden, já bych ji dal Pavlovi, já bych ji dal Štejdě, já bych dal, můžete to podepsat, ať mají radost. Já ho neznám. On přišel za mnou. Když přednáším, přijdou za mnou lidi z těch důstojníků, nebo tam jsou taky jiný, který řekne, já pracuji pro dnešní spravedlivou službu. Já říkám, to mě ale počně to říkáte, to mě nesmí říkat. Víte, já chci, abyste to viděli.
Já jsem si to nezapisoval, jména neznám, jo. Ale ty lidi nejsou najbílí, nežerou všechno. Poslední fakt je to, vemte si, Vaculík kdysi řekl o současné době, to je ta politická atmosféra, která převládá. On řekl, dřív strana a vláda neměli žádnou moc porovnání, když dneska vládnou peníze. Ty mají tu moc. Děkuju taky, já ještě to, úplně bez krace. Je, fakt je to důležité. Myslím. Lidi, co mají dělat lidi, aby tomuhle zabránili, to je dlouhý proces. Ale co lidi můžou dělat vždycky, jakýkoliv době. Protože kdybychom říkali, a to, co řeknu, dělají lidi jenom kvůli tomu, že bude válka, tak tohle vždycky sklouzá do diktátu, jo? Protože někdo začne strachem jakoby združovat lidi prostě a pak je má jakoby pěkně na opratí. Co lidi mají udělat a musí udělat, je začít se združovat. To je celý. Máme vyprázdněné politické strany, asi nejvíc má komunistická strana, ta má nejvíc, že? Asi 60 tisíc. Už ne, ty máme, to, já tomu mluvím, tohle není demokracie, jo? To je prostě hra politických stran, kde to, že se volí, nemá absolutně vliv na cokoliv. Pokud ty lidi se nezačnou združovat, někdo je mu, a pozor, mimochodem, tohle je můj plán, já chci pomoct združovat lidi, začnou ve svým okolí. Dokud se lidi nezačnou angažovat a združovat na místní úrovni, nezačnou sami sebe nějakým způsobem sebe vzdělávat, združovat se, ale opravdu dělat skupiny, nebejt ty individuály, jak máme, protože tomu se dobře vládne. Dokud se nezačnou scházet a doslova, když to úplně přeženou, jak za socíků, dokud nevzniknou uliční výbory, to byl dobrý termín, já vím. Tak dokud se tohle nezačne dít, tak ty lidi sebe navzájem nebudou vychovávat k tomu, aby se společensky angažovali. Protože proces jít jednoznačně do roky k volbám je nesmysl. Proces společenský je vždycky o tom, že všichni se podílejí a scházejí se, debatují a asi nejdůležitější, co je, tak ve svém nejbližším okolí hledají ty nejlepší z nejlepších, ty prověřený a posílají je, pinknout do nich, jdi dělat politiku, protože ty to máš dělat. My tady máme bandu samonominantů, z těch se pak stávají ovládané loutky a jeden, tohle není demokracie. Združovat. Dokud se lidi, dokud někdo nezburcuje lidi a bacha, ne pod nějakou vlajkou komunisty, ODS, to je úplně jedno. Združovat se ohledně společenských záležitostí. Jakou to dostane časem nálepku nebo nedostane, združovat se. To je celý. Nic víc. Takže Honza Šlementa chtěl dotaz, pán potom chtěl dotaz, tak Honziku. No já před tím dotazem dva úplně stručný postřehy. Jeden postřeh, to už to nakousla Monika, včerejší události a komentáře, to mě byl, já jsem to teda dostal do mailu jako doporučení, takže jsem si to pustil dneska ráno ze záznamu. To mě byl absolutním šokem Petr Nováček, jako zaprvé to, že tam absolut, že Česká televize, která má banér nejdůvěryhodnější veřejnoprávní médium, pustí člověka, který pustí do médií, do éteru prostě spekulaci. To pro mě bylo naprostý šok, to se, jakkoliv BBC dneska už dříve nezávislá, dneska závislá, tak ani toto si BBC nedovolí. A to, co včera, jestli jste to nečetli nebo neviděli, tak si to pusťte, je to velmi zajímavé. A to, co se odehrávalo předtím, Benešík a kompanie, jako, to je taky bezva. Ale Nováček mě dorazil, teda to jsem musel fakt si dát prkena, abych byl schopen ten dnešní den vůbec jako dorazit, jako dotáhnout do konce. A to ještě nejsme na konci. A druhá věc je, v pondělí jsem zažil Hynka Kmoníčka na ústředním výboru komunistické strany v jejich největší zasedačce. Uzdávám mu, a on vlastně včera taky v těch událostech vystupoval a na tom středním výboru povídal podobné věci. A mám teda v tomto smyslu, jenom řeknu jednu věc, kterou on tam říkal, že musíme zůstat na to, protože a s Amerikou, protože vlastně ta civilizace, která okupuje severoamerický kontinent, neboť původní obyvatelstvo už nemá právo ani na svůj vlastní půdu, tak
vyvírá a bude přečíslena latinskoamerickou populací a bude mít vlastně dříve nebo později svého prezidenta. Tím pádem jakoby bílá populace, která má dnes už jistě virtuální kořeny v Evropě, už nebude jakoby na naší straně a nebude mít tu moc. Čili vlastně Amerika jakoby pozbývá moci a my, ti, kteří jsme dědici evropských tradic a hodnot, musíme mít tedy vazbu na tu Ameriku a na to, právě z toho důvodu, abychom ubránili svoji civilizaci. No a já mám právě dotaz v tomto ohledu na panelisty, jestli teda populace Evropy, respektive Evropské unie, která má nějakých 586 milionů, což je přesně zhruba polovina toho, co má dneska Čína, jestli má vůbec šanci se dále etablovat na geopolitické mapě a jestli bychom raději teda neměli mírově nějakým způsobem se dohodnout s Čínou, že teda Čína je od Vladivostoku v okale a tak to berme. A nechme teda... Dobře, otázka padla. Já jsem to je taková, to je taková stará teorie, že Evropa je vlastně jeden z malých poloostrovů Asie. Ale ten problém samozřejmě není v tom počtu. Ten problém je v tom, jestli evropská civilizace je ještě civilizace. Jestli má nějaké kořeny a myšlenku a hlavně, jestli lidé, kteří žijí v té Evropě, stojí o to, aby nadále byli Evropani. A momentálně speciálně teda ta média a politici dělají všechno pro to, abychom na jakékoliv své kořeny a na to, co bylo, zapomněli. To je, víte, já jsem samozřejmě dostával, já se omlouvám, že budu trochu širší, já jsem dostával takové ty otázky toho typu, proč ta nenávist k tomu Rusku a podobně. A mě napadla jedna myšlenka, protože my jsme se vydali jako v rámci Evropy a konec konců do toho, tak čili do toho spadá jak Evropská unie, tak NATO, jsme se vydali tou cestou, že prostě potřebujeme co nejmenší stát. My vlastně stát ani tak moc nepotřebujeme, protože všechno se to takhle zvládne. Samo o sobě je to taková ta variace na tu neviditelnou ruku trhu. A Rusko naproti tomu prostě pochopilo, že ten dějinný exces, kdy svět byl bezpečný nebo relativně bezpečný, už skončil, hrozí časy zlé a ještě horší. A jediné, co může tu zemi zachránit, je to, že bude mít silný stát, který je schopen plnit všechny funkce, které k tomu patří. To znamená především obranu, ochranu svých hranic, ochranu svého obyvatelstva. A pokud tohle Evropa neudělá, no tak prostě dopadneme dobře, když to budou ty Číňané. S těma se dá žít. Já jsem to nabídnul jako možnost. Vy jste měl nějakou technickou poznámku? No, já jsem chtěl jenom reagovat na pana Baštu, říkal nevolit. Jo. To je možná, že ty hlasy přecházejí k tomu Babišu, který o tom radši mluví, ale to nechci říct, to je vedlejší. Jaká bude perspektiva? Budeme čekat, až se Amerika rozpadne a tím se rozpadne NATO, anebo, jak říkal tady pán, musíme zakládat nějaké ty výbory, protože televize nám nepomůže. Když svoláme nějaké shromáždění, tak tam přijdou zase jenom starší lidé. Mládež se tam nehrne tu a tam,
se tam objeví. K tomu zakládání těch výborů je potřeba osobní statečnosti, jo, a především mít zámezy, aby když to bude dělat někdo v nějakém úřadě. Já bych si dovolil do toho vstoupit, já bych využil... Čili otázka je taková. Jaká je perspektiva, že se to samo rozpadne? Ne, já bych se nespolíhal na to, že se to samo rozpadne, protože jako velká impéria se sice můžou rozpadnout, ale na jejich místě okamžitě vyroste hned něco nového. A navíc jako perspektiva rozpadu ve světě, který je přeplněn jadernými zbraněmi, může znamenat konec toho světa. Ne, tady existuje jediná věc, kterou je možné dělat, a to je začít sami u sebe. Prostě my jsme se dostali do té situace, někde jsem to čet a hrozně se mi to líbilo, jako, asi je na čase začít přemýšlet o národním obrození. To začínalo taky pěkně od spodu, od lidí, kteří jako si vzpomněli, začali srovnávat minulost s přítomností a budoucností a zjistili, že by chtěli, aby se ta budoucnost více podobala té minulosti, o které si dělali iluze, že byla slavná. A oni takové iluze nebyly, ona ta minulost byla lepší než ta jejich přítomnost. Takže jako asi to znamená vrátit se zpátky ke kořenům té civilizace, vrátit se k tomu, jako tady budu takovej trošku kacířský, já bych řekl, že my bychom měli zapomenout na to, co je tady zvykem, že budeme měnit své názory každou generaci a budeme bourat sochy a podobně. Jako my bychom se měli naučit žít se svou minulostí tak, jako jsou s tím schopní žít třeba Rusové. Já bych tomu měl maličký dodatek, je zajímavý, pan Bašta nechodí na naše kovinačky. Přesto se v tom závěru, kdyby tady byla nějaká prokázka, tak je to ještě doplněná, v závěru se asi z 10-15 různě pohybujícími skupinami a iniciativy dojde stejným názoru, že zapotřebí zahájit národní obrození, pokud teda chcem čelit všem hrozbám, který na nás číhají. Jinak souhlasím s tím, že na to se Spojené státy se nerozpadnou. Tam je spousta věcí a podle toho, jak se to vyvíjí, tak je to nepravděpodobný. Otázka. Tak jako, abych se trochu ohradil před tím evropským hodnotovým tradicem, protože zahrnou vyvraždění tisíců jiných národů, včetně dvou kontinentů, kolonialismus, neokolonialismus, fašismus, dvě světové války, přirození se tam na pokraji světové katastrofy, a ještě bych mohl mluvit dosti daleko, dosti dlouho, no, včetně teda originální záchy afgánských supů, které zakázaly na vymření na díky naší evropské civilizaci, jsou nyní přemnožení a podobně tomu je se supama iráckýma, libijskýma, syrskýma a podobně. Děkuji. Já bych si dovolil položit otázku, jestliže existuje petice vystoupit na to, tak bych se obrátil na panelisty. Existuje nějaká forma, já jsem teda přečet, že podle článku, který se nikdy nezmiňuje po 20 letech, z toho plyne, že ta smlouva zřejmě byla postavena na 20 let, my víme, že 20 let po vstupu České republiky uplyne v roce 2018. A nám to bude více nabízet šanci a budeme říkat, tak budeme za vládou a budeme říkat, tak tady máme možnost, tak uplatníte, tam ještě článek předtím, že po 10 letech se dá uplatnit změny, nevím, jak teda uplatnili, ale my jako aktivisti nebo jako občané si můžeme říct, ale jako nesměřuje to tam, kam to směřovat má, a máme tady možnost to řešit.
tak to budeme chtít podle článku, podle Washingtonské smlouvy, článek 13, vládo, zákonodárci, tak nám řekněte, použijeme to jako Česká republika nebo ne. Takže otázka je, jak dalece se dá použít článek 13 Washingtonské smlouvy, který nám umožňuje po 20 letech vystoupit z NATO. Možnost tady samozřejmě je, ale jde o ten smysl. Když jste venku, tak jste venku. Když jste uvnitř, tak máte větší možnost. Já vidím trochu jiný problém. Tady, to je vesnice. My se všichni známe. Já nevím, komu neznám v té vládě. A já jsem člověk, který není zrovna, že by za mnou běhali. Jo? Ať už je to Dobrovský, ať je to Zaorálek, ať je to, já nevím. I ten Špidla. To jsou lidi s užitým levicovým zaměřením někteří. Špidla například proti nikdy nevystupují jenom z jedního důvodu, že to byl jeden z těch čtyřech, který ve vládě řekl, nesouhlasím s naší agresí proti Jugoslávii. Ale vedle toho stál a vykládá větší audience, že já jsem byl na americký letadlový lodi. 7000 námořníků tam je. Tam moc to cítí ze zůstřídu Ameriky. Já jsem pak za ním šel, klidil a říkám mu, pane Špidla, vy jste nestál na letadlový lodi, vy jste stál na hromadě šprotu. Pač, vy byste měl pracovat pro to, aby to ale nikdy už nevystřelil a taky nevystřelil. Nemá na koho. Na Rusy rozhodně ne. Prosím vás, ta teorie, co se tady vymyslela, rozpad se Sovětský svaz a Rusové byli velmoc. Jestliže já budu mít atomovou bombu, budu mít k tomu nosiče a budu mít k tomu komunikaci přes satelit někde, tak to je velmoc. To se nezměnilo. Čili ty teorie udělat z Ruska slabocha, a což nám opakuje i ten Eichler, i ten Oscar, je nesmysl. Stačí jen tato lidská prostá úvaha. Fakt je to, a to jenom nedám, já tu Ameriku znám. Dneska je v Americe 13% černochů, snad víc. 13 a víc procent latinosů. Ale latinosů jsou první národem, který tam přišli, nechtějí být Američany, nechtějí mluvit anglicky, ale chtějí tam žít. A teď je tam v řadu jiných skupin. Ta země není monolitní. Má svoje veliké problémy. A projevují se to už v těch teoreticích, jako je i ten Brzezinský, Kissinger a jiný lidi. No já jsem si to zeptat, jaký máte názor na kandidáta Donalda Trumpa? Já jsem sledoval, jsem si přečet vždycky takový ten vejcůz těch jeho projevů na těch, byly ty, na těch primárek a některé ty jeho výroky mě připadaly docela zajímavý. On třeba v jednom z těch míst znamená, že budu hodnotit Trumpa, že řekl, že... Trumpa, no tak já to dopovím, jestli můžu, jo. Aby jsme nebyli teďka u Trumpa a... Chci říct příklad jeho, já jsem u Trumpa, pane. On tam řekl, že jeden z toho zajímavých výroků, tak uvádím příklady, jo, je ten, že seškrtá Pentagonu rozpočet na polovinu, jo. Například, jo. To řekl, to jsem četl nějakým tom... Z toho výtahu. Potom například řekl, že nemáme čas na zahraniční politiku, Amerika se nám rozpadá například, jo. Čili ve mě to vzbudilo dojem, že jakoby měl nějakou zpětnou vazbu, konečně ta Amerika. Pač Amerika se vyznačovala tím, že žádnou zpětnou vazbu neměla, ani nepotřebovala, pač prostě byla nejsilnější, jo. A tohle to trošku mi připadá trochu jiný pohled na věc. To je konec mojí otázky. Jaký na to máte názor? Já bych k tomu dodal jenom jednu věc. Zahledit Trumpa na to, tam je nejdůležitější jeho výrok, kdy on říká, no,
Jako proč my máme platit za bezpečnost celého světa? Ti v té Evropě, kteří chtějí být bezpeční, tak ať si postaví svoji armádu a zaplatí si, své náklady na obranu. Ale tohle je pak už jako věc, kdyby to takhle to fungovalo, kdyby to nebyla jenom předvolební retorika, tak to je pak šance pro to, aby se tady poměry normalizovaly. Protože jako v okamžiku, když jako třeba v našem případě téměř 20 let podfinancujete náklady na obranu, které měly být 2% a ti největší pravičáci a ti největší bojechtivci jako Kalousek, Kolář a další je pěkně snížili na polovičku oproti tomu, co bylo v roce 99, tak to by pak znamenalo, že jako se budeme soustředit na věci vážné, nikoliv na čili jak chránit sami sebe, nikoliv na fiktivní ruskou agresi. Mně by se tenhle vývoj v Americe nesmírně líbil. Já bych to... Včera jsme měli večer, odpoledne veselý s Erichem Bestem. To je ten tyšák, mladý novinář, Američan. Jenom k němu jednou říkal, já jsem vlastně emigrant. Já jsem z Ameriky emigroval do Čech, protože kvůli kultuře mají tady hudbu, mají tady hudbu, já jsem z Ameriky odešel stabilně. Neřekl, že se tady vzal českou děvčinu, má tři, čtyři děti, to nedodal, ale je to člověk uvážený. Mluvil jsem o volbách. Zajímavý je otázka, která má. Když ho posloucháte, ty jeho projevy, se vždycky poslouchám a mluví tak jednoduše angličtinu, tak jsou trošku divně formy. Podívejte se na to, ale u amerického prezidenta je rozhodující. Není to kandidát, to je někdo jiný, prezident je taky někdo jiný. Důležitě vidí kolem něj. On si vzal vedoucího demokrata jako hlavního poradce, Jim Woolsey, což je šéf CIA bývalý, vzal si druhýho na zahraniční politiku, šéf vojenské zpravodajské služby, a když posloucháte jejich, rozhovory, tak se divíte, ale jednoznačně. Rusko je partner. Putin je člověk, který má úroveň. Nikdo neřekne nic jiného. Čili ta změna musí přijít. Všechno, jak bych řekl, nevím, jak dopadnou volby. Ať dopadnou jakkoliv, když bude Trump, tak bude veliká změna v Americe. Když bude, nebude Trump, tak ta změna přijde zítra, později. Ale bude. My nemůžeme už takhle dál pokračovat. Podívejte se, kdo dneska. Vy víte ty akce, které dělá česká konzervativní síly, teda kolem Havla a tak dále, proti Clintonovi, proč to byl demokrat, my jsme chtěli republikávat. Clinton je agent KGB, vyškolený v Praze, bydlel u Kopoldu, tohle, plný noviny to bylo. A odepsal to Sandra Devátý, tehda ředitel BISu, takže to nejsou keci. To není bulvár. On to věděl. Nevěděl nic. Ale hodilo se to, pomlívali Clintona. Dneska je tam Clintonová, nemáme napisy manželka agenta KGB. Ne, Clintonová je naša teď, poněvadž chtěla válčit. A ona to nepopírá. Chápete to? Přehodilo se to. A my se snažíme ovlivňovat i americké volby. My říkáme, že to ovlivňují Američané. Teda Rusové. Ale to jsou úplně břídilové proti tomu, co my jsme si dovolili ve věci Clintona. On pak vyhrál, přijal jsem ze senátu komise, kde se pamatuje na to, na americké velvyslaně se vyslýchali, jak to teda bylo s tím Clintonem. No. Čili rozhodující je v každém případě změna ve Spojených státech. A ta nemůže být k horšímu a nemůže být k válce.
si to nemůžu dovolit. Jak jsem vám řekl, já budu velmoc, když budu mít bombu, nosiče a způsob, jak to dělat. Takže já bych se tohle nebal, ať to nebude jakkoliv. Samozřejmě je to důležité, americké volby jsou důležitý. Ne, ne, týkají se nás taky. Já moc krát děkuju, možná, že budu dneska spát pod něco pěkně. Já bych se chtěl toho všechcím časníkům, já se vrátím k tomu NATO. Myslím si, že imigrantská vlna ukázala v plné nahotě v podstatě tu neschopnost a vlastně tu nefunkčnost tý myšlenky toho NATO, že má bránit, že nás má bránit členy NATO. A tím, že jsme součástí dneska vlastně NATO, a já prostě odmítám, jako, nebo mám problém s tím být součástí organizace, která může do toho humanitární bombardování Jugoslávie, Irák, Libie. Mám problém jako vypalování vesnic ve Vietnamu, házení z vrtulníku v Alžírsku obyčejných obyvatel. A dneska si kladu otázku, že proč Vídeňák v Evropě se má cítit méně bezpečně než Pražák. Takže já řeknu za sebe, že si myslím, že být součástí takovéhle organizace, kterou evidentně nemáme pod kontrolou, a v podstatě i co se týče té imigrační vlny, tak nám ukázalo, že dneska nám Evropa říká, musíte se spoluúčastnit vlastně na těch imigrantech, protože jste součástí Evropy. To, že my jsme nikdy byli kolonizátoři, já jsem vlastně občan země, která nikdo jako nekolonizovala, a teď mám hradit náklady, co se týče tohoto. A to samý vlastně se obávám, že bude i s tím NATO. Že budoucnosti nám řeknou, vy jste součástí NATO, vy jste prostě spolu zodpovědní za tyto věci. Tak se chci každého panelisty zeptat, jaká si myslíte, že by byla ta správná cesta? Já osobně si myslím, že bychom se měli my jako aktivisté aspoň pokusit o to vytvořit tlak a snahu na naše politiky, aby jsme minimálně začali o tom uvažovat, jestli tady je nějaká možnost prostě třeba z toho vystoupení, být součástí jiného obraného mechanismu a tak dále. Tak bych chtěl každý z vás názor znát. Já se teda myslím, že řešení, já jsem pozitivní v podstatě člověk, vždycky hledám. A měl jsem ty možnost, byl jsem v vietnamské válce, byl jsem v jednání těch dvou stran, když spolu nemluvili. Byla tam otázka třeba šestidenní válka v blízké, že zase jsem se to nějak namíchal. Byla jiná doba, tehdy Československo byl někdo, 66, 68, to nás respektovali jak na východě, tak na západě, aby jsme měli prostor, kdo ho chtěl mít a kdo byl odpovědný. Jo. Já nevidím jinou cestu, než na tom základě, že přestane psát můj kamarád Eichler doprava a říkat, válka není proto, že Rusové jsou slabí, jo, a napíše, všichni jsme slabí. Problémy světa jsou dneska tak, jak jsem je vyjmenoval. A to jsou problémy Rusů, nás a Číňanů. Všech. A nás mali. To je ta cesta. To samý je třeba, aby můj kamarád Oskar chodil a říkal, není jiná cesta v globalizaci. Co je to globalizace? Nikdo vám to... Jsou knihy o tom. Já jsem svým studentům říkal, nemůže se nic. Globalizace je globální odpovědnost. Nic jiného. Tahle věta. To je moje definice. Tak se podívejme, kde je ta naše odpovědnost v té globalizaci. Je to hledání cesty. Hledání cesty. Porozumění. Protože ty Američani se musí dohodnout. Oni to vědí. Ty Rusové to taky vidí. Nemají s tím problém. Jakým způsobem to vstoupují Číňani, taky nevím. Ale
proč většině nechtěli expandovat jiným způsobem, než jak to dělat ekonomikou, Afrika a tak dále. Jo. To jsou věci, já vím, že národní zájem nebo zájem starat se, jak říká Dovejšek, vy nedělíte politiku, že stavíte, aby vaše lidi měli co jíst a dovolíte se jim žilo a dovolíte jim nekecejte. Jo, to je ten chytrý Dovejšek, jo, který tam pracuje v Hamburku dneska. Takže já jsem optimista v tom smyslu, že ten optimismus nama přináší větší břemeno, než bych řekl, že budeme válčit. Protože vycházím z toho, Břežinský mi to napsal v posledním dopise na ty moje úvahy, které občas na něj bombarduju, řekl, máte, doktor Hojechu, pravdu, ale kdo vám zaručí, že svět je inteligentní natolik, aby ty vaše úvahy přijal? Jo, inteligentní natolik. Já když nebudu mít na někoho se mu vyrovnat, je to těžký se mu vyrovnat, tak ho poblívá. Je agresor, je nepřítel, je antihumanista a tak dále. To není zase tak těžký. Čili tomu se musíme bránit. Jo. To si myslím, že Pane Polarek, vás si trošku dotlačí někam. Protože totiž já rozumím a máte naprosto pravdu, že to musí být dohoda těch velkých hráčů. Jo, ale já jsem tady občan České republiky a dneska jste to řekli všichni, že NATO jsou vlastně rovná se Spojené státy. To znamená, jakou já mám možnost, když nechci být zamíchaný do žádných jako špinavých her, co se to děje v Sýrii, co bylo v Libii, v Iráku. To znamená, buď to se budu snažit o to přesvědčit svoje okolí, že vystoupíme z NATO nebo změníme na to. To jsem chtěl od vás slyšet, jako, co je ta cesta nás tady. Já říkám to, že pro mě NATO symbolizuje jenom její základní ustanovení o všech druhých smlouv. Jiný na to znám. Ku podivu vám řeknu historii, nešla Jugoslávie, že bylo NATO. 3 roky se nesešlo. Ty nemělo z Jugoslávie nic společného. To začalo Německo. Pomohli jsme mu my. Potom později, ale NATO bylo utlumený. Co se stalo teď, když přijeli ta vlna těch migrantů? Kde bylo NATO? Řekněte mi jedno usnesení NATO o migrantech. Žádný. Čili NATO, když přijde na lámání chleba, tak se vytratí. Mimochodem, to, co se neříká, já jsem do toho, Jirka Nejdřív mě tam posílal v 90. letech do Bruselu, vždycky nás zvali, já jsem se tam dobře najet, pak jsem se bavil, jak oni se hádali, a zase jsem se vrátil. Jo. Ale prosím vás, v té době Američani netrvali na to. Dokonce inklinovali k rozpuštění na to. Zcela evidentně. Oni trvali na tom, aby OBSE jako celoevropská organizace, byl to americký návrh, že až se rozpadá Sovětský svaz, že ty všechny Kazachstány a Turkmenistány, který nemají se rovou vůbec nic společného, že musí být členem OBSE. Pač chtějí z toho udělat velikou organizaci. Oni byli natolik romantičtí a naivní, jak říká Saša Vondra, a blbí, abych dodal, že prostě byli ochotni to na to likvidovat. Hlavní argument, protože je na to, je to směšný, ale je to lidský. I Američani mi to řekli, ni přes ty vojáky v Bruselu nevodíme. To mají 3x vyšší platy než my v Americe. Jo, tam je hlavní síla udržet na to a hledat toho nepřítele začal ze samotných vojáků. Čili vystoupit na to, to na to ano, potom se už neslyšet, teda musíme bombardovat a tak dále. Jo. A to už byly akce. Tak stejná akce byl Irák, že taky na to vstoupilo. Ale ne, první akce neměla snad nic společného. Vy víte, že dokonce Afghánistán. Čím začal Afghánistán? Tím, že se Američani dohodli s Rusy, který posílali severní armádu, posílili a v podstatě Američani bombardovali a ty proruské armády afgánské šly dolů.
Tam akorát pomohla Anglie, Poláci se strašně hlásili a tím to skončilo. Na to tehdy se hlásili naše zemičky, že by se článek 5, že jim pomůžeme. Co řekli Američani? My vás nepotřebujeme. Žádný článek 5 nepotřebujeme. My potřebujeme alianci k akci jednotlivý, ne generální. Poněvadž ono být v NATO a být rozhodovat 27 států, to je trochu blbý. Jo? Takže to vystoupení, nevystoupení, je to jako heslo zní pěkně. Ale pro mě je to spíš, každý mu říct, hele, řekni mi, jak, kde máš tu Jugoslávii tady namalovanou v tom vaší jonské smlouvě? Vysvětli to, nemůžu svědčí vám to někdo, to nejde. Já bych k tomu chtěl říct tak retrospektivně ještě jednu věc. Mě když bylo 20, tak jsme demonstrovali, že chceme být neutrální. Kvůli těm tankům, který tady byli. Že jo. A tohle byl pak jako jeden z těch důvodů potom v 89. roce, že jsme si uvědomili, že neutrální můžete být, jenom když vám to ty ostatní dovolí. No, takže ono jako je třeba mít tuhle před sebou. A já bych k tomu chtěl, k celé té záležitosti chtěl říct ještě jednu věc, prostě to na to v té podobě, jaké je teď, právě díky tomu, že se ruší, nebo ne díky, ale bohužel kvůli tomu, že se rozšířilo na tak velký počet, tak se stalo naprosto nefunkční. Což je otázka, jestli to byl záměr a nebo vedlejší efekt. To je první otázka, na kterou potřebujeme mít odpověď, než se budeme rozhodovat. Druhá věc pak je, že jsem pečlivě sledoval to jednání v Varšavě a upřímně řečeno mě vyděsilo, když jsem zjistil, že největší vliv na to, co se tam odehrávalo, měly dva státy, které v tom NATO nejsou. A to byla Gruzie a Ukrajina. Takže proto, a pokud bude tahle tendence k tomu nabírání a bude se zapomínat na ty základní pravidla, jakože třeba členem NATO se nemůže stát někdo, kdo je ve válečném nebo jiném stavu s někým jiným, tak by to byla cesta do pekel. Takže tady bych zůstal u té charty NATO, prostě u toho principu, jako když už tam jsme, tak první krok musí být, že bychom měli tu organizaci ovlivňovat v tom smyslu, který považujeme za správný. A já jsem o tom tohle psal komentář, předtím jsem tím trochu vyděsil moderátora v televizi, když jsem vykládal o tom, co si mysleli dva lidé o smyslu války, o cíli války. Svatý Augustin a Helmut von Moltke, německý maršál. Oni říkali, cílem války je mír. Takže jako my bychom měli ten Augustin, protože byl biskup a neválčil, tak říkal spravedlivý mír. Moltke říkal takový mír, po kterém hned nebude válka. A my bychom měli vycházet, si měli vybírat ministry obrany a generály, kteří tohle budou vědět, kteří se nebudou hrnout do té války, protože je-li cílem války mír, tak jako z toho vyplývá nesmyslnost samotného válečného konfliktu. Orwell říkal, že války. No, a když my máme válečníky, Petr Pavel, to je váleční štváč. No, Bečmáš to samý. A šedivý, teda neměl hál, že není to je vonský.
Naše divní inteligence. Mimochodem máme připravený na skutečnosti obecní oznámení pro vaši informaci. To, že si samozřejmě spoustu věcí nenecháme líbit a nějak to mít a vyčvář ještě. Protože my máme, jen to doplnit, my máme informace, kdy oni si navzájem podporují a je vidět, že se pohybují na tenkým ledě, co se týká zákonů. Otázka. Já ještě bych odpověděl Robertovi, jak to vidím, já si dovolím s vámi souhlasit, když jste absolutně zkušenější ve všem než já. Možná právě proto to vidím asi čistší optikou. Já vidím náš vztah s NATO v současné době jako nemožné cokoliv reformovat. Podívejte se na tu brutální sílu Spojených států. Jasně, NATO jsou Spojené státy. To je tak obrovský, že i kdybyste tomu koupali do kotníků, tak se to ani nepohne prostě. Takže v tomhle to nevidím. Spíš vidím, že bychom mohli příkladem z takovéhohle paktu prostě vystoupit, kdyby nás to mělo stát cokoliv. A jít příkladem, to je celý. Protože ten pakt je nereform. Kdyby ty Spojené státy byly jako o trošičku malinkatější, tak ještě bych s váma jako velice rád souhlasil, protože prostě to dává smysl, co říkáte. Nicméně, já to vidím tak, že to nereformovatelné. Vystoupil bych, snažil bych se ty ostatní státy inspirovat s nima třeba na území Evropy, a nejsem geopolitik, jo, ale na území Evropy uzavírat nový pakty, snažit se jednotlivý příklad, prostě postavit se tomu hegemonu tím absolutním vzorem, jako co jiného můžeme udělat. A že jsme slaví, no ano jsme, no tak na nás, my tomu budeme se bránit zuby nechty, ale aspoň budu přesně vědět, kdo je nepřítel. Teď nám ho takhle zamožou, dávají nám nepřítele na našem vlastním území prostě směrem do Ruska, ten nám byl mimochodem určen a já tuhle hru prostě nemám rád. Tady nejde ani o to, co si přečtu, co si vyčtu, to je jasný, co vidím, ne, prostě. To je úplně takhle, jak to říkáme. Tady se určil nepřítel, máme tady obrovskýho hegemona, my jsme s tím vrhem takhle obejmuti, spíš dal za kudní, takhle dole někde, a co chcete, jako polechte ho na ty noze, se bude smát, no, ha, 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 jo, to nemáme šanci prostě. Máme šanci vystoupit. Tohle, to si myslím, že ne. Můžeme jít příkladem s tenhle ostatní státy a s ním uzavřít pak se dvouma, se třema a bránit se. Já bych dal prostor ještě na další otázku, ale řeknu jenom jednu věc. Mordkej a Augustin se mýlili. Cílem války je mír, ale podle našich podmínek. Ano, přesně tak. Já jsem jenom chtěl technickou. Jako samozřejmě, že z NATO už jednou vystoupila Francie. Z vojenské části. Otázka. To se překvapuje, že tady slyším, že Američani nebo NATO se spletli, že jsou naivní, že tohle nechtěli a tak dále. Prostě. Přece anglosaxové, to víme z historie, to jsou největší predátoři světoví. Ty mají historii prostě vytvořit impérium, na kterým slunce nezapadá a toho se nezřekli. Rozumíte? To Němci jsou proti anglosaxům naprostý břídilové. A vy nám teďka říkáte, že oni nechtěli a že to a že je omylem, že nás natáhli. My jsme předpolí vůči Rusku, rozumíte? Oni potřebují, aby když vyprovokují nějaký válečný konflikt, tak aby zase museli Rusové obsáhnout co největší území, rozumíte? A je pak jediná možnost tomu na to, aby oni nás nepustili, protože nás potřebují jako to předpovědět. A tvrdit, že NATO je naivní a tak dále, to prostě všechno, co udělali, je promyšlený, destabilizovat svět, rozumíte, a ovládnout to. Tak to vždycky anglosasové dělali. Dáma. A to je potom. To končí. Já jsem zúčastnila několika tady těch debat a mě tady v těch Čechách chvíli pan Robejšek, tak jeho nějak zvlášť nemusím. Řekněte mi aspoň jednoho ekonoma. Já třeba spolupracuji se Slovákama, tam je Juraj Kartiš, který napsal takovouhle knihu Zlé peněze. Tam je to všechno vysvětleno. Všechno je o penězích. Podívejte se na grafy minulého století a budete hned vidět, kdo co financuje, kdo na čem vydělává. Podívejte se na dolar, na zlatý standard, na všechny tyhle ty věci. Někdo to přece musí financovat. Kdo to financuje? Někdo si tiskne peníze. Rothschild přece řekl, dejte mi šanci tisknout peníze, já ovládnu svět.
Jo, tak možná co my si tady tajem, jako smlouva je cár papíru, to taky někdo řekl, že myslím, Churchill rozhoduje poměr sil. Jo, takže pojďme lidem říct, kdo rozkradl naše banky, pojďme lidem naučit finanční gramotnost, protože dneska lidi, co mají na starosti, splácet hypotéky a platit složenky. Vy si myslíte, že vám budou někam tam dělat nějaký uliční výbory? Teda pardon, jako já vím, že vy jste upřímnej a že vy jste si hodně prožil a že chcete této zemi pomoct. Já se ji snažím pomoct 13 let, kdy jsem odešla z banky a nechtěla jsem se podílet tady na tom rozkrádání. A snažím se učit děti, lidi finanční gramotnost. Výsledek je, že mi tam přijde ekonom do kanceláře a neumí procenta. Já bych mu zabrala diplom mezi dveřma. A prostě ty lidi jsou dneska matematiku, že ta se nám zrušila, ekonomicky, ekonomu plná republika, hospodář ani jeden, jo. Prostě šílení. Když tato země je vytrancovaná 80% průmyslu v cizích rukách, 98% bankovnictví, co tady chcete dělat s prázdnou kapsou? Jo. A přitom nikde není ekonom. Nikde prostě na těchto těch sedánkách není ekonom. Jedině trošku Švihlíková. Jo. A jinak nikdo. Tady. Podívejte Petr Staněk, podívejte Karpiš, podívejte Ronald Ižip. Ti Slováci mají aspoň ekonomy. My nemáme nic. Jo. Nic, já jsem jenom chtěla říct, že prostě bez ekonomu to nejde. Ale bez ekonomů, národohospodářů, kteří jsou vlastenci a kteří jsou tohle, ne tyhle, kteří se nechají zaplatit. Já se vám moc omlouvám, ale čas nám vypršel. Já myslím, že teďka by se to teprve začalo rozvíjet a vydrželi bychom tam ještě 3 hodiny a myslím si, že bychom se dobrali nějakému jádru kudla. Jedno je jistý, pokud necháme naši politickou garnituru dělat, co chce, vládu a zákonodárce bude na ně jenom koukat a nebude reagovat, tak se nemusíme dočkat změny, máme to v rukách. Každý z nás to má v ruce, to znamená si sedne, napíše, vážený pane premiére, vážený pane Zaorálku, já jsem slyšel tohle, že v tom ty Ukrajině tvrdíte, že to bylo sfalšované, tak když už to pustíte do té televize, tak to aspoň podložte nějakými fakty. Pokud jsem tady říkal, že něco čtem, tak my se držíme jaksi čísel faktů. Nečtem věci a materiály pro to, aby jsme přečetli, ale hledáme to, aby jsme měli pro argumentaci a tvrzení, kdy to jde dělat jinak, vy to děláte špatně, ale my to musíme taky těma fakty podložit. Proto jsem říkal, že konkrétně na Stropnickýho a na Bečváře máme konkrétní fakta, když si dělají, co chtějí. A buď teda, a tak to záleží na právním systému tohoto státu, je někdo začne rovnat. Mimochodem to trestní oznámení, co jsme podali na poslankyni Černochovou, tak do dneška jsme dostali od státního zástupce vyrozumění. A už samo o sobě to vypovídá, že to asi bylo napsané natolik rozumně, že přemýšlej, jak nám to zdůvodnit. Protože jinak bychom dostali pátý den odpověď, že to je nesmysl, a si to strčíme za ucho. Takže já si myslím, když to teda uzavřem, jenom k tomu, tady vidíte, že pokud o tom mluvila ekonomka, tak samozřejmě válka a napětí a nenávist je dar pro zbrojení. Tady vidíte, jak v České republice nám roste svižně vývoz zbraní. My dokonce víme i kam, když jsme s tím argumentovali, že Prapný v televizi vystupoval, že budeme proti tomu silu a z druhé strany prostě teroristům dodáváme munici a zbraně. To jsou ty staré letadla, co vyvážíme. Dobře, to nejsou jenom starý letadla. Kdyby to byl jenom starý letadla, tak bylo dobrý, jo. Takže je to opravdu jenom na nás. Nenechme si věci líbit, řekněme si, co chceme, co od ní požadujeme, a taky podle toho je volba. Máme to v rukou, a tím nemyslím volit Babiše. Já se musím rozloučit. Já moc krát děkuju, my končíme. Moc krát děkuju panu Baštovi. Moc krát děkuju panu Gorejkovi. Na viděnou. Zpátky. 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 Zpátky.